Momentálně toto výstaviště patří k nejmodernějším výstavištním plochám, které jsou v Německu k dispozici. A naše účast na tomto veletrhu spočívá v tom, že vystavujeme výklopná tažná zařízení, která jsou vyvinuta ve firmě Lapos. Tady vidíme model Superba, který je v zaklopeném stavu. Tímto jednoduchým pohybem se provede vyklopení do pracovní polohy, automaticky se vyklápí zásuvka, zasune se vytahovací páčka a tažní zařízení je připravené do provozu.